Zahrádkářská organizace v Tišnově vznikla v březnu roku 1934, tehdy ještě pod názvem Spolek zahrádkářů a přátel přírody. Prvním předsedou spolku byl Jan Kosík, který se zabýval hlavně ovocnářstvím. Společně s dalšími členy spolku znal svůj kraj a věděl, čemu se v místních podmínkách daří. V Tišnově v té době byly například lecary. O těch už tady před několika lety byla zmínka, protože to byla odrůda, která byla velmi tvrdá. Stromy byly mohutné a když někomu padly na hlavu, tak měl bouly, tak byly tvrdé. Je zajímavostí, že tato odrůda teda vydržela až do současnosti. A je taky zajímavostí, že tyto staré odrůdy byly skladovány hlavně u zemědělců, kteří mývali ty zahrady ve slámě, nikoli ve sklepích. A oni skutečně, co mohu z vlastní zkušenosti potvrdit, tam vydrželi naprosto perfektně. Dále to byly renety, ať už teda blenheimská, landsbergská, ale byly samozřejmě prvotně, byl panenské a těch tady byly celé aleje kolem Tišnova a byly to skutečně jablka spolu s jaderničkou moravskou, která když spadla, tak nehněla. Zavadla a to jablko zůstalo. Kromě zavedených odrůd přivedli zahrádkáři do Tišnova i odrůdy nové, jako například Ontario z Německa, které bylo větší, jemné a dalo se dlouho skladovat. Vzhledem k malému obsahu cukru bylo navíc doporučováno pro diabetiky. Dovezeným odrůdám se v Tišnově poměrně dařilo, jen o několik kilometrů dál už ale byla situace jiná. Horší už třeba byly Kali, anebo dále prostě ty okolní Doubravník a potom Lomnice a tak dále. Tam už se nedali pěstovat některé odrůdy, třeba z pozdějších Jonatánů. On sice vyrostl, ale chuťově nebyl, protože neměl dostatek zdroje, to znamená sluníčka a i ta půda tam byla chudší proti tomu Tišnovu. Takže takhle ty odrůdy byly a právě se osvědčily ty známé jaderničky panenské, ale potom ty renety a z těch raných dalo by se říct, že tehdy nebyly takové nároky, že to jablko musí být jedno jako druhé stejné. Prostě jedli se všechny, takže podle toho i ty jablka nebývaly tak obrovský, teda tak jako v současnosti je, ale chuťově byly určitě vynikající a měly vysokou skladovatelnost. V důsledku klimatických změn se pěstitelé jablek momentálně potýkají s chorobami, které přišly v posledních 20 letech. Jednou z nejznámějších je například strupovitost. Ta má totiž tu nevýhodu, že ty jablka skladovat lze velmi špatně a nevydrží. Prostě v té části, kde je ta strupovitost rozšířená, a to je třeba odrůda Spartan nebo Gold Delicious, to jsou nové odrůdy, a ty mají teda svoje problémy tady s tou strupovitostí. A tam to chce řádově, já nechci říkat, kolik každý, kolik uzná za vhodné, ale mnohdy je to dvouciferné číslo, které je potřeba použít na postříky. Činnost svazu dosáhla svého vrcholu v 80. letech, kdy se začaly tvořit zahrádkářské kolonie. Počet členů tehdy přesahoval cifru 400. V současnosti máme přes 200 členů, přičemž dá se říct, že přes 120 členů je právě v zahrádkových osadách. Máme dvě osady, Besének 1 a Besének 2, což je soutok Besénku a Svratky v té části. A je to velice teda pro Tišnov výhodné, že to máme, protože tam mohou v současnosti mladé rodiny najít krásnou rekreaci. Historie zahrádkářských kolonií Besének 1 a 2 se píše od počátku 80. let, kdy svaz pozemek získal od JZD Drásov do pronájmu. V současnosti jsou obě kolonie plně obsazeny a využívány jak k pěstování ovoce a zeleniny, tak k relaxaci. Máme tady i mladší rodiny, které vyloženě chodí grilovat, opíkat buřty, vyvenčit děti, když nemají teda možnost kolem domu nebo kolem bytu. A začínáme vlastně hospodařit na jaře samozřejmě. Jak začne svítit první sluníčko jarní, tak zahrádkář ožívá, bere do ruky nůžky a jde prostřihávat stromy, což je první taková práce počínající sezóny.
A potom pokračujeme vlastně v úpravě půdy, rozmyslet si záhonky, kde bylo co v loni, kde letos zasejeme, co sklidíme. No a potom už pokračuje podle počasí setí, sázení, okopávání, plení. Hlavní prostor teda zabere taky sekání trávy samozřejmě. Taková běžná údržba. Na Besénku se nejvíce pěstují jabloně nebo broskvoně a ze zeleniny rajčata, papriky a okurky. Nechybí ani květiny nebo okrasné rostliny. Ačkoliv by se mohlo zdát, že současný člověk vyhledává na zahrádkách jenom odpočinek, opak je pravdou. Člověk za sebou vidí kus práce, okopané políčko, zralá jablíčka, vypěstovanou úrodu, pokud vám ji nikdo nesklidí. Takže jako je to taková relaxace, duševní odpočinek. Tělesný moc ne, ale duševní určitě. Kromě pocitu z dobře vykonané práce je také někdy potřeba se s výpěstky pochlubit. Proto každý rok pořádá Svaz zahrádkářů Tišnov výstavu, na které prezentuje výsledky celoroční snahy svých členů. Letošní výstava, která se uskutečnila ve dnech 18. až 20. října, byla výjimečná v tom, že Tišnovský svaz slaví 80 let od svého založení. Právě budeme dělat takovou snad věc, která se na těch výstavách moc neděje. Původně jsme počítali, že budeme mít tady přednáškovou místnost, kde budou probíhat přednášky. Ale ne vždycky je to úplně obsazeno, protože potom, když je na přednášce 10 lidí, tak ono to asi není ono. Tak jsme se rozhodli pro jinou věc, a sice udělat komentovanou prohlídku nejnovějších odrůd a potom těch starých odrůd, kdy nejnovější odrůdy bude mít inženýr Nesrsta zmíněný, který je v kontrolním a zkušebním ústavu Želešice a zná perfektně všechno, co se týká tady těchto odrůd. A bude to teda samozřejmě nejenom jádrovina, bude řeč i o peckovinách, pokud tady něco bude a budou tam ořechy ještě. Zahájení výstavy navštívil předseda Českého svazu zahrádkářů Jan Hinterholzinger, který na tišnovské organizaci ocenil její soudržnost, tradici a především fakt, že během roku organizují hned několik akcí. Budoucnost svazu navíc vidí díky zvyšujícímu se zájmu mladých lidí pozitivně. Samozřejmě máme svoje problémy v zahrádkářském svazu, hodně nám to narušují i naši zastupitelé nejvyšší různými těmi zákony, které nejenom nás, ale řadu dalších podobných spolků víceméně likvidují, ale zahrádkáři, podle mého názoru, zahrádkáři byli, jsou a určitě budou. Jakkoliv je situace v Tišnově uspokojivější, protože radnice vychází svazu vstříc, možnost naplnit poptávku po nových zahrádkách je momentálně mizivá. Pokud chcete svým dětem nabídnout prostor na čistém vzduchu, toužíte si vypěstovat vlastní ovoce a zeleninu, nebo jen hledáte odpočinek při pohledu na záhon okrasných květin, jedno je jisté. Zahrádky jsou prospěšné. Marie Terezie, když zavedla povinnou školní docházku, tak stanovila, že děti budou sázet stromky, aby k ním našli lásku, aby věděli, co s tím dělat. A ono se to teď znovu osvědčuje, že ty děti, které chodí kolem těch stromků, tak je nelámou, ale dokážou je ošetřit anebo i pohrabat to listí a tak podobně, čili ten vztah je tam mnohem a mnohem lepší.